Dobrý den. Jmenuji se František Roník a chci vás pozvat na konferenci Lidé v rovnováze. Budu tam mít přednášku o emocích a rozumu. Rozumu a emocích. Jak se to má s nimi? A taková ta klíčová myšlenka je, že nelze být racionální bez emocí. Budu to dokladovat různými studiemi, ale taky naší praxí, například ze záchranné sítě, kterou provozujeme pro DN Drogerie Slovensko, kam nebo kde se potkáváme s lidmi, kteří mají silné emoce. A potřebujeme do nich vnést nějakou strukturu, zároveň ty emoce neoslabit. Čili to svým způsobem předznamenává, jak to téma uchopím v přednášce, ale také během workshopu. Těším se na vás.